Ach bože. A máme tu pána, ktorý má talent chodiť s taškou na kolieskach. A nebo že by měl v té tašce talent? Ne, že by to byla nějaká hanba být chudý. To ne. Ale přiznejme si, žádná výhra to taky není. Kdybych tak... Ach, to bych si biribiribum, to bych si žil jako pán. Ježiš, to je fidlikant na streche, ne šumaš. To je z fidlikanta. Na práci bych biribiribum, na práci bych vždycky lidi měl. Sedal bych ve fotelu v patrovém domě, který bych si nechal postavit. Ten dům by střechu z plechu musel mít. Ale podívej si, jak on krásně hraje. Jak krásně hraje tím obličejem. Taky to se ví. Co svátečně jíst může každej den. Která část toho vystoupení mala talent?